Slečno. Slečno, slyšíte mě? Už jste v bezpečí. Tady už se vám nemůže nic stát. Řekněte mi, prosím, co se stalo. Všechno se zdálo krásné. Teda romantika dneska, že? Krásná hudba. Jsi mi chtěl něco říct, ne? Možná jsem se tě chtěl zeptat na určitou věc. Pak mě probralo ostrý světlo. Kde to bylo, nevím. Že je to pro vás těžké. Nechcete si chvíli odpočinout?
si pamatuju jenom záchranku. Děkuju. Vím, že není jednoduchý o něčem takovým mluvit. Než skončíme, mám ještě jednu otázku. Zajímalo by mě, jak jste to přežila. Jak to myslíte? Nezdá se vám to podezřelé? Máte ráda klasickou hudbu?